řeknu takovou živou vzpomínku. Rukoval jsem na vojnu. Poprvé jsem odcházel z domova, nikdy jsem nebyl na internátě, byl jsem takový mamináč. Nejdál jsem byl někde s rodičema na dovolené, nebo s kamarádama, tak jenom na nějakém trampu, ale odjet někam ještě na 2 roky. Na těch 730, co už si pamatuje málo. A to ještě z Jižní Moravy, od slovenských hranic, od Uherského Brodu, až do Chebu. Jak jsem litoval chlapci z Michalovci, s kterýma jsem byl přijímač. A u nás je zvykem, že vždycky vojáka doprovází chasa. U nás ještě sem tam nosili kroje. Taková folklorní oblast. Ale taky kamarádky a kamarádi ke mně přišli. Zpívalo se u dveří. Lůto vám, rodiče, lůto vám musí být. Vychovali jste mě, na vojnu musí mít. A tak maminka plakala, tatínek tehdy byl pracoval ve světě, bylo všední den. To bylo ve svatém týdnu jsem rukoval. Ve středu před Zeleným čtvrtkem. A zajímavé bylo, že v té době moji rodiče nepraktikovali. Do kostela nechodili. Chodil jsem jenom já a bratr. Ale moje mamince se něco pohlo. A když jsem opouštěl Prah domů a venku už zpívala taková rozjařená chasa a zavdávala si, že tak maminka mě objala, dala mě pusu a dala mě křížek na čelo. A mně to nebylo příjemné. Já jsem se skoro odtáhl. Že jsem to nikdy, ten křížek na čelo od maminky nedostal. Ani jako malý kluk. Protože nás vychovávala babička. Jsme takové Husákovo dítě. Půl roku mateřská a šup do práce u Baťovi do Zlína. A brácha nebyl to samé. Stařenka byli doma, tak děcko nachystá, do školky odvede, že do školy úlohy se mnou psala babička až do 5. třídy. I rušky si začala učit. A Mikulek balamutil, že pes není pes, ale sabáka. Já zvuku se naučila, že? Když jsem fakt nevěděla, že řekne sabáka, jsem řekl pes, protože některé ty ruské slova se prolínají. Ale babička nebyla blbá, dokázala si spočítat, že pes má 3 písmena, ale sabáka 6. Jo? A vzala si to a začala to luštit. No. Byla velice chytrá. A tak jsem viděl, co to je. Vůbec jsem na to neuvažoval. Tehdy jsem byl takový 18letý frajer. A když jsem se za 4 měsíce poprvé dostal domů, tak jsem opravdu ráno v 5 hodin, když jsem byl prvním ranním vlakem, rozrazil dveře a nečekal jsem, až mě maminka obejme do staťku. Tak jsem se jim byl do náruče a byl jsem velice rád, že se doma. A pak jsem se ještě dozvěděl, že když jsem jim psal dopis, že dojedu a že budu ve Starém Městě u Rajče čekat 2 hodiny na příklad, tak oni tam o 1:30 v noci autem pro mě byli. Ale můj vlak už chytl zpoždění někde za Prahou, takže jsem takhle stíhal ten první ranní spoj. Ano, to je láska rodičů, kterou my děti často nevnímáme. Víte proč, ale? No, protože vy ji neumíte ukázat. Vy sami, jako byste se bránili té hnězda. Proč mě moje maminka nedala křížek dřív? Až teď. Až nás spojuje opravdu víra a vědomí Boží ochrany. Se jí teďka se starým 40letým chlapem někdy požduchá a pomazí. Proto bych rád pozbudil všechny matky a otce, aby svým dětem žehnali. Tímto láskyplným gestem signalizujeme jeden druhému. A zvláště svým dětem. Stačí málo. Pohladit, požehnat, křížek na čelo. Jsi dobrý.
Takový, jaký jsi, když jsi darebák, pro nás jsi dobrý. Všechno protikladného v tobě se přece dotkla Boží láska, jeho milosrdenství. A patříš Bohu. Nepanuje nad tebou žádný král nebo císař, jsi svobodný. Jsi pod Boží ochranou. Jdi svojí cestou pod milujícím pohledem Boha, který ti říká, vítej v tomto světě, důvěřuj životu. Já jdu s tebou. Já bych byl velmi rád, abyste i dnes zakusili teď po této promluvě, kdy vás vyzvu k tomu, abyste vy, maminky, vzali tu hromniční svíci, já se vám je dovezl, kterou vám teď zvlášť požehnám. A do té svíce vložili vaše děti. A taky cíhodné matky, prosím, vždyť každá z vás má nějaké duchovní dítě. Třeba nějakou vaši novicku. Nebo kandidátku. Nebo vaše neteře, synovce. Já se taky s chlapama scházím na modlitbách otců. A mám tam všechny ty, který jsem byl za kmotra, křestní, běžmovací. Mám tam i své 3 kněze, kterým jsem kázal na Privicích, které jsou takovými mojimi duchovními syny. Těch koleček, které pak kládáme do košíčku při té společné modlitbě, já mám si chlapů nejvíc. A jsou celý blátník. Jsem říkal, kdo víte, chlapi, musíte se víc starat. Já vás to učit nebudu, jak se to dělá. To musíte být doma akčnější. Dříve měli rodiny 10 dětí a žili. Daleko v lepších podmínkách. Dneska máme 2, anebo 1 a další už je problém. My jsme to neutáhli. Co, děti se tahají? A nevím, kde se tahají děti, když nemůžeme utáhnout druhé. Děti se přijímají v lásce a milují. Čím víc dětí, tím více možností milovat. Čím méně dětí, tím více z nás budou otravné, kyselé ksichty, na které se nedá ani dívat. Protože nemáme cvik v lásce. Čím více mám duchovních dětí a duchovních synů, tím se usměvavější a radostnější pan farář. Ohromný lék. Taky jsem vám na památku toho takové té dnešní pouti, kdy si projdete poprvé kolem toho oltáře, přinesl takovou velkou hromniční pamětní svíci. Šternberské matky obnovili ten zvyk taky s tím, že vybírají na téměř 10kilovou svíci, která má v průměru asi 25 cm a je vysoká asi 1,50 m. A vždycky je tam dar šternberských matek své matce. A kněz, který vede tu hromniční pouť, nebo biskup, tak nejdříve žehná tuto svíci. Přináší to mladé maminky. Ale ta taková tradice, že žádat o požehnání této svíce šternberských matek přichází nejmladší matka. Čili maminka, která vlastně nedávno porodila. A stal se případ, že jedna maminka porodila koncem prosince, před Vánocem. A druhá maminka, kterou jsem připravoval ke křtu, už jako dospělou, ještě jako svobodnou medičku, studentku medicíny, tak pak si tam vzala ze společenství jednoho chlapce, no a neměla v tom vztah, byla to konvertitka. Ale ona věděla, že nejmladší matka žádá. Ona porodila kolem 10. ledna. A v sobota po druhém úderu je hromniční pouť. Nikdo si nepočítal, že v 6 neděli opustí své dítě a bude žádat o požehnání této svíce.